Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa a toto je video tohle je teda video z tohle je video z prostě jako první video na tomto kanále. Už mám jeden kanál a ten se jmenuje LPS pomoc! LPS video oficiál. Omlouvám se, toto video je plné failů, ale je to proto, že já se po dlouhé době zase objevuju na scéně. Na druhém channelu PS netočím. Jo, PS, musím vám říct jednu věc, jenom si chvíli počkejte. Vidíte takhle normální LPS? Já nevím, jestli je to tam vidět, ale oni a tím vás budou ukazovat, že vrací starý LPS, je tam totiž LPS. Vidíte to? Tam vytlačený. A ten se i docela mu podobá, stejně jako ten sloník. Takže to znamená, že Hasbro vrací starý LPS. Oh my God. Já doufám, že se toto video líbilo a čau!